Tak tohle je moje matka, Mrs. A ta jasně žere všechny seriály. Konečně dává moje telenovela. Oh, Jose! Dneska můj neoblíbenější díl. Jose se zve Emanuel. Kdyby ten můj ničem aspoň byl co k čemu, tak mi koupí satelit. Ne, bude čekat se a zapomněl jsem se zmínit, že moje matka je nymfomanka a každý seriál děsně prožívá. Tátonečku, to je můj život, můj Emanuel.